V loňském roce město Zlín proinvestovalo celkem 519 milionů korun. Zhruba 55% z celkového objemu směřovalo do dopravy. Největší investicí byla realizace křižovatky ulic Březnická a Mostní za 129 milionů korun a dokončení napojení průmyslové zóny Zlín-Příluky ve výši 93 milionů korun. I tak hospodaření města skončilo s přebytkem ve výši 170 milionů korun. Byl to ten inflační rok, čili samozřejmě byla obrovská nejistota z hlediska příjmů. Samozřejmě se to propisovalo i do výdajů, protože ta cenová hladina se prostě zvedala, čili byl to takový rok, kdy bylo těžké něco predikovat a samozřejmě neměli jsme v tomto smyslu ani oporu v minulosti, protože samozřejmě takový rok nikdy nebyl. Celkové příjmy do městské pokladny dosáhly téměř 2,7 miliard korun. Co se týče výdajové části rozpočtu, tak ta vloni dosáhla 2,5 miliard korun. Provozní výdaje se vyšplhaly na téměř 2 miliardy. Rostla i cena služeb a všech těch věcí. Určitě se do toho velmi propisovala cena energií, čili doplatek dopravnímu podniku, jako co se týče kompenzace veřejné služby, ta byla přes 200 milionů. Takže to jsou takové věci, které se vám do toho rozpočtu samozřejmě promítnou, ale jsme rádi, že jsme udrželi tu výši těch investic. Do oblasti školství směřovalo více než 32 milionů korun. Také byla dokončena výstavba objektu sociální rehabilitace na Letné. Pokračovalo se v obnově dětských hřišť a realizaci projektů v rámci participativního rozpočtu Tvoříme Zlín. Město se navíc může pochlubit také trvale nízkou zadlužeností.